Ďakujem za pozornosť.
Spartak Iran Senica 1-1. Nam slučnu činče se rodio Vysoko Ostrára Kovnička 1-1. A to je to Vytěžo Ostrá 2-0. Dále tak Dobře 4-1. Klecany Vranu 1-0. Nebuď Jirovičke 0-0. Český Les Union Berou Ostrára Kovnička 1-3. Oštoun Ostrára 1-1. Fabulka po 21. kole vypadá na Slivně, pro Michal Čáry. Naskal 44 body, radí tak jako byl Mingu, třetí sohrána byl 41, čtvrtá dosti 40. Naše místo vybojovalo vítězství po své 5. místo, 38 bodů, 6. Ostra, 36. 7. Tatrán Rakovní, 34, 8. náš soupeř, Rejšice, 28 bodů, 9. Dobře, 24, rovněž tak jako 10. Ostra Rakovní. 11. Berou má bodů 22, 12. Jíloviště, 13. Ostra, 21. Dobře, Fabriků Zemlou, 14. Tenice, 19. 15. Zemlou, 18. Tatrán, 15. Dobře. Sokolík, 11 Jan Páník, 15 David Dikmunda a 17 Marek Maňák. Připraveni jsou se sedmičkou Víří Samek, desítku Matěj Falta, 16 Roman Michy Bauer, 16 Miroslav Luska a 22 Roman Pavel Karol. Trenérem Ústavu je pan Jeho Struhák, asistem ten trenérem je Miroslav Hruška, asistentem Karel Úlí, budoucí spoluze Kulač. Zdravotnictví je Raška Falková. Domácí místo velené bude hrát představě. Brance číslem 1, Pavel Tapol, 3, Jozef Bartos, 5, Tomáš Zdehář, 6, Pavel Jepa, 7, Petr Hás, 8, Petr Matoušek, 9, Tomáš Sen, 10, kapitán Mištva Petr Pešek, 14. Lukáš Hrotánek, 15. Jiho Soldát, 18. Jiří Němec. Připraveni jsou Zvětlova Vyšky, 36. Michal Kuděl, 5. Michal, 12. Michal Vodák, 13. Vojtěch Kucha, 17. Marek Široce. Trenérem domácího mužstva je Jála Jašák, asistentem Petr Matoušek, vedoucí mužstva Jiří Horáček, Hlavní rozhodčí dnešního zápasu je pan Alexis Zimbulka a se s tím je Vědeče. Také Zimbulka a Jakub Mancu Poděbra. Delegátem předvěstný zápas je pan Jaroslav Šola a Jakub Mancu Poděbra. Dneska!
Thank you.
Thank you.
casa, pô. Garu! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai!
Vamos aqui, vamos!
Hey, come on, come on!
Człowieku, przecież cię wiara. Thank you.
Pojď, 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 p
Ej, jak to jest?
Vyzvednout soudek plzeňského piráta.
uczestnić na trybunie. Także istotno, Lucia Resetna, Szymon Kieś, Franciszek Rejl, Franciszek Bartiś, a Wojciech Piskáček. Takže děkujeme za účast a výhercům gratuluji. No a ještě tady máme Kojana Štěrny, ještě vás ještě pomůžu, ještě pomůžu, ještě pomůžu, nebo v koncertátním hrát, výrobní program uvedem, včetně kontaktní adresy a mailu na zadní straně programu. Takže první výhercem se stává majitel programu. Druhý vyhrávající je majitel programu číslo 90. A konečně třetí výherce je majitel programu číslo 14. Takže opakuju vyhrávající čísla 40, 90 a 14. Ten si můžete vyhrávat na první rozhodce. Gratuluji. All of the places, you are the
Které se hrály včera a dopadlo takto. Ovčáry překvapivě remizovali do Ještěvem Unalperom 1-1. Tatran Rakovník porazil Výbu 5-3, Jíloviště Klecan 5-2, Kuchdol našeho minulého kluka za postroj 4-0. Tyto výsledky se do tabulky promítly následovně. Na prvním místě jsou Ovčáry 340 bodů, dále se to tak všechno vyrovnává. Druhý Kuchdol má 44 bodů, rovněž tak jako třetí Nimburg. Čtvrtá Hostoun má 40 bodů, ale zápas se myslí k dobru. Na pátém místě naše místo Sosnovo 30 body, šestý Tatran Rakovník 37 bodů. Sedmá je Ostrá 36 bodů, osmé Rejšice 28 bodů, deváté Jíloviště 24, rovněž tak jako desátá Dobříš a jedenáctý SK Rakovník, dvanáctý Český Les Union Baron 23, třinácté Klesany 21, čtrnácté Semice 19, patnáctý Bram 18 a šestnáctý Sparta Bram 15. Výsledku ostatních našich mistrů tady mám. Je to Bemži, porazili Spartak Příbram B 4-2. Naopak starší dorost, Inter s mužstvem prohrál 6-0, mladší vítězil 2-1. Starší a mladší hráči hostili té je Kunice, starší vítězil 4-2, mladší 7-0. Ze přípravka porazila 7-0. Přípravky Mlýna. Tak a pojďme ještě rychlosti přestávám. Mužstvo nastoupila v této sestavě v hosté, kde se to červený Brezek, jedničkou Prance Martin Vída, 2, Lutěk Dufek, 3, Milan Karela, 4, Ondřej Jón, 5, kapitán Mužstva Radek Kopecký, 6, Lutěmír Kučera, 8, Zdeněk Bělý, 9 Jaroslav Kutorik, 11 Jan Páni, 15 David Vikunda a 17 Marek Maňa. Domácí zelenem s jedničkou v rance 1 Pavel Papov, 3 Jozef Bartoš, 5 Tomáš Řeák, 6 Pavel Lípa, 7 Petr Hás, 8 Petr Matoušek, 9 kapitán Mužstva Petr Pešek, 14 Lukáš Brutánek, 15 Jozef Soldát a 18 Tomáš Němec. Panem roznošení dnešního zápasu je pan Aleš Kuchý, asistují Josef Němeček a Jakub Mancov. Delegátem dnešního zápasu je pan Jaromír Sola. Stav utkání je po první 45 minutách 1-0 ve prospěch domácích. Dnešním zápasu se blíží 255 diváků. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Zostaje to! Pojďte, hezněte to, pojďte!
Tak si hrajeme my a nie oni.
Pojď!
minut. Pojďte, kluci! Aleši! Jděte se někdo. Kome, pojď! Já mi to zase úplně. Ty říkám, kdo je vám?
Číslem 15 odstoupil David Vikunda a na hřiště přišel 10 Matěj Falta. Hezky peščino! Jdi, Špejdera! Jdi, Špejdera! Jdi, Špejdera! Jdi, Špejdera!
Vlši máš slabší, tak tady, vole! Ty neumíš kaničku, tak si zkus kabině, vole! Ne, když se sekne vlastní kouba, tak to hodně pohodně! Ale co byš je fakt na to neumí? Tak si keci, ty! Vodo! Pojďte, dáme góla, jsou špatný, pojďte! Pojď! Záda, záda, hej to! Pojďte, když jsou špatný! Hrajeme my! Hrajem! Tak. Jo, já, ale, pan Balák. A to je
1-1 po poločase 1-0 první branka padla do celého čáta minutým a korem byl 12. Ten stůl Kulišník 1-1 upravil 49. Ve středu, respektive ve středu,